se ta fixa vlastně začala hýbat. Když si to ještě teď pořád rekapitulu, protože se podíváte, tak jsem jí třepou ruce a mám hrozně svořeny. Srdce, žaludek, všechno. Byli jsme tady všichni spolu, prostě tak jsme se drželi za ruce. A ten Maciona nám tam nakreslil kříž. Jako nepředstavit ten, bez tomu to nechápu. Já jsem musí kůži. A zeptal se prostě, jestli tady s náma někdo je. Tak i kdyby tady někdo byl, někdo s tím hýbal prostě. Nepřišlo mi to normální. Ptali jsme se, jestli tady s námi někdo je a žárovka se došla. No ani se mi o tím nechci mluvit. Aha. A prostě jsme se všichni drželi a ono se to samo hýbalo. Jak kdyby byl někdo za nama, ale přitom nebyl. Z toho mám strach a nevím, co se tady děje v tom baráku. To mám úplně husy. V životě jsem to neviděla. Nikdy. Myslím si, že to Masiano má určitě nějaký nadpřirozený schopnosti.